Kdysi dávno, když se nebe a země počaly oddělovat, zavládl chaos. Jak vypravuje pověst, seděli bůh Izanagi a jeho žena bohyně Izanami na obloze a dívali se dolů na vlnící se moře. Náhle vypadlo Izanagi mu z ruky jeho kopí. Bůh se sehnul a vytáhl zbraň z vody. Z každé kapky, která přitom skanula z božského kopí, se utvořil ostrov. Vznikla velká země četných ostrovů Oyashimaguni. Rána bývají snad ve všech městech a vesnicích celého světa pro školáky stejná. Spěchají totiž do školy. Ani v Japonsku tomu není samozřejmě jinak. Snad jen školní rok se jiným způsobem člení a doba příchodu do školy a odchodu odtamtud se liší. Vzdělávací ústavy jsou státní, obecní a soukromé. Jak školám, tak i vzdělání je v Japonsku věnována mimořádná pozornost. Amon Goto se nám právě představil a řekl nám pyšně, že má 2 roky. Mateřské školy jsou v Japonsku z 80% soukromé. Dělí se na vzdělávací a na ty, ve kterých si děti jen hrají. Rodiče musí na školné finančně přispívat. Do mateřských škol chodí téměř 2 miliony dětí, což není ani polovina všech 3- až 6-letých capartů. Poznali jsme teď Abi Watanabe. Vraťme se však ještě k rannímu příchodu do školy. Jak jsme zjistili při návštěvě tokijské základní školy Tokiwadai, hlídky rodičů a starších spolužáků dohlížejí každý den na bezpečný příchod malých žáčků. A před školou je vítá pravidelně sám pan ředitel. Haruko Akimoto a Masashi Nagaya chodí do 1. třídy. Vyučování začíná společným pozdravem. Dovedete si představit, jaké úsilí musí japonští žáci vyvinout, aby se naučili základům znakového písma a symbolům 2 jednoslabičných abecet, hiragany a katakany? Každý, kdo si chce přečíst noviny, musí ovládat asi 2000 znaků. Vzdělaný člověk jich zvládá v průměru asi 4000. Takže napíšeme si pěkně znak MO. Vrcholem psaní, vlastně kreslení textů, je kaligrafie. Takto se například tvoří zobrazení výrazu samostatný. Mistr Maeda, profesí grafik, je významným znalcem tohoto prastarého umění.
Základní školu děti navštěvují 6 let. Zvláštní pozornost je věnována občanské výchově, zájmovým aktivitám a rozvíjení vztahu ke kolektivu. Na rozdíl od našeho školství tvoří až 44% učitelů základních škol muži. Malí Japonci se zároveň učí mnoha dovednostem a velmi názorně se seznamují s tradicemi své země. Na této škole například pěstují rýži. Děti si vlastnoručně vyzkoušejí, jaký je to pocit zastrčit mladou rostlinku do bláta rýžoviště. A to i přesto, že jsme uprostřed mnohamilionové městské aglomerace. Děti jsou důsledně vedeny k pocitu zodpovědnosti vůči ostatním. Je až dojemné sledovat, jak malí kuchaříci soupeří s těžkým nádobím při chystání oběda do školních tříd. Jsou proto na svůj úkol patřičně hrdí. Většina základních škol je financována a zřizována městy a obcemi. Do soukromých základních škol chodí méně než 1% všech žáků nejnižšího stupně. Japonci se modlí ke spoustě bohů a bohyň. Každého oslovují s různými druhy přání. Například rodiče, kteří se chtějí pomodlit za zdraví a úspěch svých potomků, se obracejí na ochránce dětí, boha Jizoa. Jeho pestře zdobené sošky obklopují buddhistické svatyně. Tak to vypadá v okolí tokijského chrámu Zōjō-ji. Watashi no namae wa Kuratakana desu. 1年C組にいます. 僕の名前は井上康太です。佃中学校の1年C組にいます。 Takto se nám představili dva žáci nižší střední školy. Ale pojďte se nyní s námi podívat na jejich hodinu angličtiny. Na tomto stupni je většina ústavů dotována obcemi. Absolvováním tříleté výuky v nižší střední škole končí dětem povinná školní docházka. Většina z nich ale pokračuje ve vzdělávání docházkou na vyšší střední školy, které jsou rovněž tříleté. 80% učitelů jsou zde muži. Skoro 1/3 žáků tohoto stupně dochází na školy soukromé. Poznali jsme Kamie Naričika, studenta v oboru médií a veřejné zprávy. Nejvyšším stupněm školní docházky a studia je absolvování vysoké školy. Ty v Japonsku nejen vychovávají a vzdělávají nové odborníky, ale mají značný podíl i na rozvoji a aplikaci vědy. Převážná část vysokých škol, téměř 3/4, jsou soukromými ústavy. Nahlédněte teď s námi do areálu jedné z předních japonských univerzit, Keio. Toto byla Ayako Takahashi, studentka druhého ročníku oboru multimédií. Škola si velmi zakládá na svých tradicích.
vznikla v dobách, kdy se někdejší Edo stalo hlavním městem Japonska. Univerzita Keio se v dnešní době orientuje především na obory související s komunikací a na studium médií. Jsou to specializace, které se uplatňují v řízení hospodářství i státní správy. Na univerzitě se o komunikaci a médiích nejen vyučuje, ale nejnovější způsoby spojení a zpracovávání informací se zde běžně využívají. Studenti jsou tak svými profesory vedeni k vyhledávání problémů, jejich analýze a řešení. K tomu využívají nejrůznější databáze a komunikační či informační sítě. Univerzita má důkladně propracovaný vnitřní informační systém, který zjednodušuje komunikaci uvnitř ústavu. Například pomocí karty si student otevírá dveře, platí obědy, vypůjčuje knihy a časopisy. Profesoři na vysokých školách se zabývají aktuální problematikou spojenou s jejich obory. Za pomoci studentů tak vytvářejí řešení, která mohou prospět celé společnosti. Účast studentů v těchto řešitelských týmech je proto velice cenná. Vidí výsledky svého úsilí a podílejí se na jejich prezentaci. Tento způsob práce tak zvyšuje jejich zájem o studium. Na rozdíl od svých evropských kolegů jsou však absolventi japonských univerzit velmi úzce specializováni. Při pohledu na různé uniformy školáků zjišťujeme, že se japonské školství skládá z širokého spektra obecních, soukromých, podnikových i jiných škol. Vzdělání zde nekončí absolvováním školní docházky. I v Japonsku je kladen čím dál větší důraz na celoživotní vzdělávání. Více než čtvrtina obyvatel produktivního věku má vyšší střední vzdělání a třetina vzdělání vysokoškolské. V posledních letech se úspěšně rozvíjí tzv. Škola po škole, juku. Jde o jakési nadstandardní vzdělávání, které rozšiřuje učivo běžných středních škol, připravuje žáky na náročné přijímací zkoušky nebo je eventuálně doučuje. Denně se tak většině japonských školáků prodlouží pobyt ve třídě až do 7 hodin večer. I za tyto služby musí rodiče platit. Japonské školství je jednak financováno ze státního rozpočtu, jednak z rozpočtu obcí. Na obecních školách platí rodiče určité procento z celkových nákladů. Mimo to si žáci hradí obědy, uniformy, učebnice a podobně. Na vysokých školách se platí za přijímací zkoušky, školné, učební pomůcky, stravování a bydlení. Statistiky sice vykazují, že naše rodina opět ukrojí ze svého prostřeného stolu necelých 5% na vzdělání, ale skutečné zatížení těmito výdaji je velmi nerovnoměrné. Na vysokoškolské studium dětí šetří rodina již od chvíle jejich narození. Ceny vzdělávání totiž rostou nejrychleji ze všech. Jen za posledních 20 let stouply o 250%.